Vítejte u dnešního LEGO City updateu. Podívejte se, jak se to město hezky rozrůstá, mám z toho velkou radost. A naposledy jsem se tady věnoval za náměstím, že jsem přidával hračkářství a trošičku jsem tady poupravoval posezení za restaurací. A dneska vám ukážu, že jsem chtěl udělat ve svém městě silnici do kopce. Tak pojďme na to se podívat, jak jsem si to připravil, a kam ji umístím? Chtěl bych ji umístit sem, tady vedle toho jezírka, tamletím směrem do stěny. A tady už mám silnici do kopce připravenou. Podívejte se, jak to vypadá. Improvizoval jsem v tom, jak jsem to uh, připravoval. Tady jsem to umístil na ty uh, otočné uh, destičky, které tady vlastně takhle vidíte, a udělal jsem to podle sebe, bez žádného návodu. Prostě jsem to udělal tak, jak se mi to líbí, jak mi to přišlo uh, zajímavé. Ještě vám ukážu, jak vypadá. Když tam dám auto, které jede do kopce. Může to vypadat buď to takto, anebo třeba takto. Tady jsem na silnici umístil auto s karavanem, a to je i finální verze, kterou bych rád použil do města. Jak už jsem říkal, tu silnici bych rád umístil tady do těchto z těch míst, směrem tamhle k tomu domu na kopci a do té stěny, tak já si to tady jdu připravit. Jste připraveni na výsledek? Tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Tady je takhle prodloužená ta křižovatka a tady už vidíte auto, jak jede do kopce. Vypadá to úplně suprově. Ještě vám to ukážu takhle ze zadu toho auta s tím kopcem a ještě jdu ze strany vám to ukázat. Ukážu vám ještě pohled takhle od domečku na kopci. Podívejte se, jak to vypadá úplně suprově, že to auto opravdu jede do kopce. Ještě vám to takhle oddálím, abyste to viděli více ze zhora, je trošku ještě pohled ze spoda. A tam vidíte vzadu, že ta silnice by končí, ale už to tam mám také promyšlené, co tam udělám. Tak určitě sledujte tyto LEGO City updaty a určitě uvidíte více. A tímto se s vámi loučím, ještě vám ukážu takhle celkový pohled na LEGO město a budu se těšit u příštího dílu.